Letošní úklid kolem Mozovského potoka neprovedlo sdružení Spokojené díly, nýbrž obětaví jedinci. Z facebookových stránek kuřimácí nám vyplynulo, že pochválit můžeme paní Moniku Broulíkovou a Alexandru Tomíškovou, která každá z nich přispěla svojí hodně velkou trochou do mlýna v podobě několika naplněných plastových pytlů odpadu. Jak si povzdechla na svém profilu paní Tomíšková, třeba to chvíli vydrží, když společné jarní brigády nemohou být díky karanténě. Veřejně jim děkujeme, ale jedním hlasem dodáváme, že v případě jarní brigády se blýská na lepší časy. Vláda se usnesla na postupném uvolňování do 8. června v 5 krocích. Nejprve se začnou od pondělí 20. dubna pořádat farmářské trhy a mohou začít pracovat řemeslníci. S farmářskými trhy v Kuřimi mám ovšem z nedávné doby nezrovna pozitivní zkušenost, neboť posledním pořadatelem farmářských trhů v Kuřimi jsem byl osobně já a nejprve a dost rychle opadl zájem o trh z řad veřejnosti, ale po nich následovala i nespolehlivost prodejců, kteří častěji nepřijeli, než aby se tu objevili. Patrně i proto bych doporučil využít facebookové nabídky Tomáše Sirového na těchto facebookových stránkách Kuřimáci, kde upozornil, že vytvořil na Facebooku stránky Bedinky Kuřim a okolí pro ty, kteří by také rádi podpořili místní dodavatele domácí potravinářské produkce a ušetřili přitom nějakou tukačku. Bližší informace zjistíte na profilu Kuřimáci. Stejně tak na tomto profilu zjistíte, že kuřimskou radnicí byly pořízeny dva rouškomaty, až věznice a občané se s okamžitou chutí a množstvím ujali šití roušek, které bohužel naše vláda v čele s panem Babišem nezajistila, ať se na tiskovkách tímto holedbala. Jak všechno řídí? Rouškomat u kulturního domu na náměstí je na mince, druhý rouškomat je na nádraží pro placení kartou. O týden později, 27. dubna, mohou otevřít obchody do 200 metrů čtverečních, výjima těch, co jsou v obchodních centrech. V praxi to znamená, že v nové obchodní zóně na zahrádkách být otevřeno může, protože to není obchodní centrum, ale zóna, kam se chodí z ulice. Od 11. května by měly začít fungovat provozovny do 1000 metrů čtverečních, autoškoly či posilovny. O další dva týdny později, tedy od 25. května, otevřou restaurace či kadeřnictví. Poslední vlna otvírání provozoven v obchodních centrech má nastat 8. června. Co se týká školáků, půjde o postupný návrat. Žáci prvního stupně, pokud budou chtít, o čemž díky našim druháčkám Klárce a Ance, chodícím na Jungmanku nepochybuji, půjdou do školy od 25. května za stanovených podmínek. Druhý stupeň do prázdnin se bude vzdělávat primárně vzdálenou formou. V plném rozsahu se tak od července výuka do škol nevrátí. Rozhodnutí o mateřských školách je na zřizovatelích. Ministerstvo zřídí manuál a pokud ho zřizovatel naplní, může mateřské školy otevřít. V Čebíně se připravovali na tradiční hody uskutečňovaný ke svátku svatého Jiří. Letos bohužel byly nejméně odloženy, ne-li zcela zrušeny, v souvislosti se stále platnými opatřeními proti šíření koronaviru a nemoci COVID-19. Poté, co se situace zlepší natolik, že je bude možné uspořádat, tak vedení obce zváží jejich uskutečnění v náhradním termínu.